Zdravím všechny, tady je Flygun.cz a vítejte u nového videa a wow. Asi si říkáte, vždyť tohle je Minecraft. Ty Minecraft nehraješ, ty si říkáš, že to není hra pro tebe. Dávám unsubscribe, tohle tolerovat sakra nebudu. Klídek, trole, dělám tohle video, protože většina z vás, nebo hodně Čechů dělalo video, takový halloweenský special, když nevím proč halloweenský, když to je takový anglický svátek od Keltů, pokud se nepletu, a my spíš slavíme dušičky, ty už stejně byly 2. listopadu, no ale já jsem vždycky tak o týden minimálně opožděný, ale zahrajeme si Slender Minecraft, pokud tuto mapu už nikdo natočil, tak se moc omlouvám, nesleduju to moc nějak, rozhodně nekopíruju, přišel jsem na to sám, spíš našel jsem tuhle mapu sám, takže jestli už tuhle mapu někdo natočil, omlouvám se, tady máte moji omluvu. Tady ještě mapa vegetariánská sekana, schválně. Kdo z vás ví, z jakého videa vegetariánská sekana, mapa vegetariánská sekana je? Schválně, kdo to ví? Je to 5.5. Wow, to byly ještě časy. Jdeme na tom. Slender Minecraft. OK. Co tady máme? Počkat, ještě jsem zapomněl. Mám texture pack Slender Forest, takový texture pack speciálně pro tuhle mapu. Jdeme na to. Co tu máme napsané? Help, you'll need it. Left click on pages. Takže když levým tlačítkem klikneme na stránku, tak ji dostaneme. Každou stránku můžeme vyměnit s villagerem, aby jsme dostali jednu část klíče. 8 částí klíče, aby jsme vytvořili jeden celý klíč. Nezapomeň si nastavit difficulty na hard. Options, difficulty hard. Ještě jsem si dal speciální video settings, třeba z render distance tiny na té stránce, kde je ke stažení tahle mapa. Tak tam byly tipy, jak z téhle mapy vymačknout úplný maximum. Drunk mode, you just had to get drunk, didn't you? Hard mode, hard is the new normal since... Oh, ok, dáme si prostě normal, nedáme si, že jsme ožrali. Enable, ok. Tady už je startující tlačítko, terorizující tlačítko, tímhle tlačítkem spadneme do světa plné teroru, slenderu a už jsme tady. Není cesty zpět. Hell no. Jdeme na to. Place key below and activate it to win the game. Takže tady musíme položit klíč, až ten klíč vlastně budeme mít. Takže mám i zvuky na maximum, ať z toho je úplně maximální feeling a já si dám zvuky víc na hlas, jsou všechny na 100%. 100% výborně. Jdeme na to, jdeme hledat 8 stránek a potom jdeme hledat villagera, aby jsme ty stránky vyměnili, nevím na co chce stránky, jestli si s nima chce utřít jednu část těla. Nos, že by se do něho vysmrkal, to jsem měl na mysli. OK, asi nesmíme chodit moc po kraji, budeme spíš chodit takhle mezi stromy a zatím žádná stranečka. Uvidíme, jak tahle mapa bude velká a jak vůbec Slender bude vypadat. Jestli tohle je fakt strašidelné nebo ne. Zatím ani žádná hudba. Kurň, ale už jsem něco slyšel, to byl... Už jsem... A první stránečka. Follows. Mám... Proč se otočil 90 stupňů? OK. Máme ji dokonce dvakrát, tak to je něco. Teď to vypadá jak mapa. OK. První stránečku máme. Zatím to jde dobře. What the... To je jako... To je jako, že ten Slender, jo? Ty vole! OK. Co to bylo? Tak jako... Ten Slender trošku rychle na mě, ne? Trošku už nemohl vydržet, aby mě vystrašil, ale jako... Vypadá dobře. Jo, tady je villager. Výborně. Chtěl bych si nějak označit cestu nějakým redstonem, ale ty bohužel nemáme. Nemáme vůbec nic. Nemáme ani lucernu z amnézie. No. V Minecraftovém případě nemáme dýni na hlavě. Ach jo. Tady to vypadá jako místo, kde by mohla být stránečka. Děláme takové veřejné slendrovské práce. Prospěšné slendrovské práce. Leave me alone. Chci fepovat, leave me alone. Ne.
Jako, jak je můžu nechat na pokoji, já chci jenom vzít stránečky a jít k villagerovi, abych mu je dal a žít šťastně až do konce s mojí ženou Emily. Ano, moje imaginární žena. Tady máš stránečku. Tak dávaj, dávaj. Počkat. Aha. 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 Ano. Jo. Aha. Část klíče. O, 8 část klíčů. 7 na 1 klíč. Aha. Šedost se rovná šedost. Aha, takže nevyměníme, jo? Tak já aspoň s tím bouchnu. O, ok, je nesmrtelný. Tak ale mohl by mi ten klíč aspoň dát. Aha, já to musím dát sem, že? Ok, já jsem neskušený Minecrafter. Moje zkušenosti s Minecraftem se rovná minus... Minus hodně. Ok, mimochodem před... Pár hodinami jsem uploadil trailer na nový song od Nejfejka o Justině Bíbrové, o té krásné ženě, která ráda zpívá o tom, že nikdy neříkej nikdy. Ano, nikdy neříkejme nikdy. Jak je 8 stránek dokážu. Slender, kde jsi? Ty kus gentlemana s bílou hlavou a červenou kravatou. Je červená? Je to menstruační kravata, že? Taková trošku menstruačně máznutá. A on, já ho tady zase slyším. Hej, to není normální. On tady byl i minule. A teď už je tam zase, on si tam tu stránku nějak moc dobře hlídá. A přitom to je jenom Elderman ve slendrovském obleku, tak jako... To je trošku podvod, nemyslíte? Máme druhou stránečku, yes. Máme ji opět dvakrát. Nemůžu sprintovat, můžu mačkat dvojité Včko jako nějaký retardíček, ale nic, ani končpic z toho. Ani končpic. Ach jo. Slender. Nie, radši Hello Kitty online. Já prostě mám rád takové výzvy, ale zatím jako je to takové nudné. Nezjevil se přede mnou jako nějaký exhibicionista, zatím vůbec nic. Ach jo, proč prostě není Slender, který tančí Gangnam Style, ze kterým by šel na houby, na nějaké halucinogení, na nějaké ty lisohlávky, if you know what I mean. Ne, on mě tady prostě bude strašit a půjdu radši trošku hlouběji do lesa. Přece jenom tam... To je jenom samá brána, samá voda. Slendre modro oký nese dávej u potoka. To se nerýmuje jako holka modro oka. Tak slendre modro oký nese dávej u. No prostě slendre modro oký. Si celým. Já nejsem. Já bych, ze mě by nebyl dobrý básník. Můžu tady ničit? Nemůžu ničit nic. Ani žádná hudba pořádná tady nehraje. Že? Počkej, něco slyším. To byla zase motorka venku, no tak. To je. Oj. Hej, proč nehraje žádná hudba? Music 100%. Chci tady slyšet nějakou pěknou symfonii od Mozarta. Kenran. Ouch. Tak, jdeme třeba tady. Tady to vypadá, že to je dost černé. A kde to je černé? Tak to je gypsoidské, ale nejenom gypsoidské, je to taky hodně slendermanské. Tam si nechává ušívat obleky na míru. Já vůbec nevím, jestli tady teď nekroužím pořád dokola. Možná jo. Proto půjdu radši do lesa. Ach jo. Zatím máme jakoby 3 stránečky. Ale jak chceme potom najít toho villagera, to je docela záhul. Ty vole,
Čtvrtá stránka, yes, help me. myslím si, že to je další stránka. Jako Slender nikde. To není Slenderman, to je Elderman. Elderman v slenderovském obleku. No jo, přeci jenom byl ten Halloween, tak... Tak se mohl nějak vyparádit, naparádit. Ještě trošku slenderovského parfému. S příchutí pod Michaela Schumachera. A je to úplně Slender. A slyšel jsem zas praskání flašky. Takže to se rovná, že tady někde bude další stránka. Nebo ne? Nebo tady už jsme ji vzali? Vzali, že? Jo, tady už jsme byli před nějakou tou dobou. A tohle začíná být trošku nudné. Chtěl by to nějak oživit. Hej, víte co? Já chci tu hudbu, aby hrála. Tak víte co, já tam přiedituju vlastní hudbu, aby to bylo nějak napínavé. Ha, tu nejstrašidelnější vám tam hodím. Tak. Půjdeme tady dále. Deep in the night. I'm looking for some fun. Já už jsem zoufalý, už začínám zpívat staré hitovky. Tohle prostě nemá nic do sebe, žádnou šťávu. Žádný juice to v sobě nemá, nic. Jenom, vole, No. Kolik už jich máme, jakoby 5. To se rovná, že už potřebujeme jenom 3. Já vůbec nic nevidím, vidíte něco? A co to je? Co to sakruje? Trošku fail, že? Autor trošku failnul. Jo. Tak jak se odsud dostanu ven? Já něco slyším, konečně! Už jsem ho slyšel. Jsem ho slyšel? Proto pádím pryč. Ještě zbývají 3 stránečky. To bychom mohli dokázat, co myslíte? Si myslím, že... To není tak těžké jako normální Slender. Díval jsem se na stránku Slendera, ale ano, na oficiální slenderovskou mapu. Slender skvěle ovládá C++ a další programovací jazyky. A zatím žádné nové mapy. Prison je pořád poslední a kdo viděl moje video na Prison, tak ví, že Prison je asi ta nejhorší mapa ze všech. Že se tam akorát propadáte do textury. Do černoty se tam propadáte a já chodím furt dokola, mi to přijde. To je jedno velké bludiště tady tohle. Už to zase slyším, ale aby se zjevil, to ne. Hlavně, že tam mě zabil na poprvé, aniž bych chtěl vzít první stránku a... Teď nic. Tady jsem taky už byl. Vůbec to nemá nic do sebe. Docela jsem zklamán. Jste taky zklamáni? Já docela hodně. Očekával jsem od toho mnohem víc. Trošku víc lekaček. Více jumpscarů. A přitom nic. Přitom tady jdete jenom lesem. A nic se neděje. Já, tady bude určitě nějaká stránka na stromě, si myslím. Určitě. I kdybych měl těch 7 stránek, tak stejně nevím, jak najdu potom toho villagera. Bohužel místo kompasu je tady napsáno Kenran, takže mi bude prd platný. Ano, shit platný mi bude. Jo. Bloudím lesem, černým lesem. Hledám stránky, nemůžu je najít, nahání mě Slender,
Nahaní mě Slender Ender. A já nevím kam dál, já se z toho zblázním. A pak se zas vyléčím. Napiju se poušnu. A odletím. Tohle je mapa. Slender Beta. Slender Beta, to je na hovno mapa. A začíná mi mluvit trošku zprostě, to není dobré. Já takový sušňáček. No dobře, už tady nebudu, už tady nebudu nalhávat. Vůbec nemůžu najít žádné stránky. Vůbec, ale ani jednu. Tady to už vypadá trošku, že už tady cítím. Nějaký další kus papíru. Kenran, ten už má, to už máme, že? Máme tady. Kenran, ano, máme tady. Follows, máme tady. Help me. Máme tady, no. Mám tady Slendra. Ty vole. Ne. Ne. Prosím. Dej mi aspoň ještě 20 let života. Tak to je trošku senilní Slender, ten mi ani nedokázal dohnat. Co to je? Máme na sobě Slowness 2 a Blindness. Náš epický batmanský skin. Tohle už začíná být docela monotónní a stereotypní. Nemyslíte si? Chtěl by to trošku šťávit, trošku fakt do sebe něco. Víte co? Já se vrátím až třeba zbudu další stránky. Narazil jsem na něj, jdeme se na něj podívat zblízka, co vy na to? Tady je! Wow! To je kdyby si grgal a najednou přestal. A prostě mě nechá být. Co to je za Slendra? Pravý Slender by na něj nebyl vůbec, ale vůbec pyšný. Tady to vypadá jak místo, kde jsme začínali. Že? Je tady něco? Půjdeme po chodníčku takhle, po cestičce, možná na něco narazíme. Jo, a na villagera. Tak, tady máš dvě stránečky. A já můžu si vzít rovnou, proč jsem si těch stránek nevzal více. Tak už máme 6 částí. Výborně zabugované to je, že si můžeme vzít. Víte co, já si budu pamatovat cestu takhle pořád. Když půjdeme takhle stejně po stranách, tak toho villagera najdem. Já si ještě utrhnu dvě stránky od někud. Třeba z odsud, takhle dvakrát si vezmu. Proč tady není zrovna dvakrát, ach jo. Tak budu muset najít ještě jednu stránku. Každou stránku si můžeme vzít asi dvakrát, nebo já nevím. Kou náhradní. Ještě jednu stránečku a je to... Ještě jedna... Ještě uno stránečku. To by neměl být snad problém. Půjdeme po cestičce, půjdeme po D1 a nás to někam zavede. Počkej, zavedlo mě to zpátky. Tady. Ještě jednu stránku. Není tady stránečka někde. Nic nemůžu. Na stromě bude nějaká, určitě na stromě. Proč já blbec si nemzal předtím ještě jednu takovou náhradní. Až teď začíná hrát hudba. Opravdu? Až teď? už je to trošku zajímavější. Ale pořád. A tady bude stránečka. Tady bude stránečka. Musím zase pro ní. Tady už jsem byl, ale já si ji chci vzít ještě jednou. Kde je? Zase slyším nějaký ožral a tady, aha, ten ožral je Slender. Takže tady ta
Stránka už asi hold není. Ježiš, to je fakt Slender. Tohle je fakt Slender. Hudba zas přestala. To je dobrá mapka. To je správná mapka. Samozřejmě. Teď jsem použil maximální ironii, co to jen jde. Vím, že tady byla jedna stránka, jdeme si pro ně ještě jednou. Aby jsme mohli dokončit tuhle moc těžkou a úžasnou dokonalou mapu. A přesně tak, tady je, máme ji. OK. Já se vrátím, až budu u villagera. Našel jsem zabugovaného Slendera tady ve stromě. Hraje si na Enta, na žijícího stroma. A přitom je to pořád jenom černobílý hňup. Někde tady už by měl být villager. Jdu po cestičce. A uvidíme, třeba si to je nějaký level 2, když dokončíme tady ten level, kde už bude snad hrát nějaká dobrá hudbička. OK, jsem u toho podivína. A dávaj, počkej, tak, ještě tak, a dávaj, máme dokonce 9, aha, a 9 klíčů vyměníme za 9 částí, vyměníme za jeden celý klíč, ten dáme tady, a stala vista. Did you really think I would let you win? Ty vole, co to je za skřety? Aha, to jsou netopíři. A tady je Slender. Dobrý pane Slender. Já vás zabiju. Tak nejenom. OK. Congrats. OK, OK. Tady ještě něco, že... Tady je nějaký drag mode, jakože jsem ožralý. Tak podíváme se, jak to vypadá, když jsem ožralý. Úplně na nic. Co teď? Aby to nebylo tak nudné, tak budu pokračovat v mojí výpravě vegetariánská sekana. Jojo, to byly časy. A, spadla mi nostalgická slza, kdo ví, z jakého videa to je. Ať to napíše dolů do komentů. A, co tady máme? Nic, vůbec nic, tak jdeme na to. Ach jo. Teď už si můžu trošku stišit zvuky. OK. Teď už si můžu vlastně změnit i texture pack na normální default. Single player vegetariánská sekana, jo. Oh, dobrý pane Creeper. Tu máte kost. Aha, vy nejste pes, omlouvám se. Musíme jít najít nějaké stromy. Ale samozřejmě nesmíme zapomenout, kde je naše chatka. Se symbolem. Se speciálním symbolem. Potřebujeme dřevisko. No vlastně jde. No, vlastně ano, nemám žádné vybavení. A tam je strom, ale víte co, já si založím nový svět. Create a new world. Gypsoidské dobrodružství. Dobrodružství. Gypsoidské dobrodružství. Krále Leopolda. Tak nevadí. Tak prostě jenom čipsovické dobrodružství. Create a new world. OK. Proč já nechci zasněžený biom? Create a new world. Leopold. Gypsoidský. Survival. Create new world. World. To už vypadá mnohem lépe. Ještě si tady musím dát pryč, jako třeba z difficulty si dáme na normal. A potom si musím dát ještě video settings. Normal, tady particles. Si dám all. Brightness, graphics fancy. Aha, to je všechno v pohodě, myslím, že to by stačilo. OK, už to vypadá v pořádku. Jdeme, nemůžu mluvit, umírám. Jdeme si natěžit nějaké to dřevisko s našima batmanskýma ručkama. Je to Batman, takže
je to pochopitelné, že může takhle kácet dřevo pouhýma rukama. Má je přeci jenom dost vypracované. Přeci jenom chodil s Catwomanem, musel dát zabrat. If you know what I don't mean. Tak. Ježišmarja, šmejd zase řádí v kuchyni. Zase je to takový takzvaný šmejdovský den, kdy je plný energie, plný elánu, plný šmejdovství. A prostě den, aka den, kdy se to s ním nedá vůbec, ale vůbec přežít. Tady to vypadá docela hezky. Okej, Ongwood, Kikička! To si necháme pro Catwomanisko. Okej. Počkat, když... Okej, položíme si to zatím tady. A my potřebujeme i nějaké ty styky, že? Ne jako pohlavní styky, ale... normální styky. Tak... 10, myslím, že ještě můžu... Tak... Výborně. Takhle dva styky, vezmeme si sekírku, ještě si tak dáme tři styky. Aha, tak stejně nám to nevystačí. A ještě si vezmeme dva krumpáče. Tak, tato výprava začíná velmi slibně. Tohle je jakoby ze dřeva, že? Takže sekera. A pak jste říkali, že jsem antitalent na Minecraft. Tam máme trošku uhlíčka, to si hned natěžíme. I když by se nám hodil už... už by se nám hodil krumpáč dosa i tady ze stonů, z cobblestonů. Takže si rychle jeden vyrobíme. Rychle si ho vyrobíme, na to nám ještě přijde, ještě vystačí skvělé sticky a máme stonový pickaxe. Wow, no to je něco, co? Ze Slendra jsem se tady dostal na výpravu, kdo by to kdy řekl. OK. Nemám bohužel ještě lopatu, takže to zničím koblem. Tak, ještě jeden. Tak, tady si vezmu tenhle ještě. Jdeme si pro to uhlí. Udělám takový strafe jump, to bylo ončo. A jdeme těžit uhlí. Kdyby tady bylo ještě nějaké železo, tak by to bylo úplně nejlepší, protože vy víte, kdo má rád železo. A když jim ho dáte, tak pro vás udělají cokoliv. Klidněji, když jim řeknete, vysakuj mi dik, on vám vysakuje za železo dik. Ale proč byste to po něm chtěli, že to nedává vůbec smysl? Trošku nechutné, že? No dobře. Tak, tady si ještě nakopeme toho uhlí a tady ještě. Ještě tam, to je úplně důl. Jsou úplně doly, jak tady na Ostravsku. Tak, to by zatím stačilo. A my jdeme na další dřevo asi. O tom ještě, tam to vypadá slimně, tam bychom se ještě mohli prokopat tady ještě. Taková jeskinka, taková menší, není tady trošku železa? Není tady železo. Když se prokopeme trošku, já tady to železo cítím. Ne, to bude nějaký gypsoid, co se tady musel vyprázdnit, zřejmě. Tak. Musíme najít nějaké místo, kde je hodně dřeva. Myslím, že jsem ho našel. Tam ten strom vypadá, ten strom je prostě hodně dlouhý. A myslím, že jsem našel dobré místo na dřevo, takže tady chviličku pobudu. Vystačilo by mi tak 66 a 4 dřeva. Tak. Tady pokácíme stromek. Dává ono se přeci jenom za měsíc. A přesně je 9. a přesně za 15 dnů jsou Vánoce. Neboli Štědrý den. Jo, už si tady kácíme stromek.
umělý to není vončo, umělé stromky to nejsou vončo, to nemá takový ten, to potom nevlezete do té místnosti se stromkem a necítíte ty Vánoce, necítíte ten správný stromek, prostě kupovaný stromek for the win, a ne ty centimetrové stromky, které smrdí jak plast, kde si dáte jednu baňku a tančíte kolem toho a zpíváte koledy. Nebo cigánské balady, no jak chcete. Ty jsou taky moc fajn. Dobroš. Tak, ještě tak dva stromy. Na dva stromy bych to ještě tak viděl. Ale já mám ještě nějak hodně styků. Mám ještě 44 styků, tak to jsem bláznil. Tak už rovnou můžeme na kabli, ale jak já říkám, dřeva není nikdy dost. Nikdy. Never say never. Ne, to jsem neměl říkat. To budou copyrighty od Justina. Za chvilku vidíte, toto video porušuje smluvní podmínky společnosti VMG. Toto video, nebo tento obsah, si přivlastňuje Justin Bieber. S jeho ženou Selenou. Selenou? Zelenou? Tak, výborně, tady máme i ovečky, takže si můžeme rovnou vzít vlnisko. Vezmeme si vlnisko na postýlku, ale já si udělám manželskou postel, protože nikdy nevíte, koho potkáte, že ano. Tak. A myslím, že by to bylo jednodušší trošku s mečem, ale ten bohužel momentálně nemáme, ale já, není problém si dát menší zastávku, aby jsme si ten meč pro ně vyrobili. Takže takhle a takhle, to je lopata. Už vím, meč. Jak se dělá meč. Třikrát hurap pro moji demenci. A OK, máme mečík. Takže teď už můžeme začít masakr železný. Proč já tomu pořád říkám železný? Začíná masakr kamenným mečíkem. Výborně. Vlny máme dost. Máme 6, máme 5. No dobře, no. Tak přeci jenom si uděláme jenom jednu postel. Myslím, že už bychom si mohli pomalu stavět obydlí, ať nás nejsou homelessové. Proto si vyrobíme troš pár lopat, ale fakt jenom pár, počkat. Tak. 5. Výborně. Potřebujeme totiž teď hodně dirt bloků. Ach jo, proč já tohle vlastně dělám? Já vůbec nevím. Potřebujeme hodně dirt bloků. A my jsme si udělali sexy 10x10 nebo 15x15 dům z dirt bloků. A na to budeme potřebovat fakt hodně dirtu, hodně špíny budeme potřebovat kolem tak 120. Tak, kde je nějaká ovečka? Ta ovečka makruje a hajzl má na chodbě. Tak. No tohle bude asi trošku nudná výprava. Já to dělám jen tak. Prostě vidíte to na mém kanále, nikdy nevíte, co můžete očekávat. Můj kanál je jako bomboniéra. Nikdy nevíte, co uploadnu. No, spíš. Můj kanál je jak kanál Lukáška Records, nikdy nevíte, co uploadnu. Nebo ukradnu. Tak. Už kolik jich mám? Myslím, že už máme docela satisfakční počet. A teď otázka, kde si ten baráček, krásný náš baráček, postavíme. No, myslím, že budeme potřebovat víc než 120, ale už se začíná smívat. A došla nám první lopata. Někde tady, já myslím, že by to tam šlo. O, tam už je zombák a tady je to docela krásné místo, že? Tady tak na vodičce, ale tady je ten zombák, kterého okamžitě zabijeme, on je v pěkné pasti. Zaplavej si. Ty čvachtale jeden, čvachtalíno. Čvachtalíno Tarantino. Tak, tady dáme pryč tyhle dirt bloky a ostatní blbosky a tady bychom si to mohli rychle postavit. Avšak musíme spěchat, jelikož už je večer. Byl pozdní večer, 9. listopad. Pozdní večer,
je krý průčas. Tady tak rychle. Rychle to. No tak rychleji. Batmane! Rychleji. Mr. Faster. Much faster, please. Faster. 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 Ach jo. Tak. Výborně, a můžeme se. Tak, zahrajeme si teď trošku na Přemka podlahu a postavíme si náš první domek. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vystačí to? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajajajajaj. 11, 12, 13. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Je to přesně, doufám, že ano. A to už nemusím počítat! Ne! Ty, hajzle! Co mi teď uděláš? No, bráním se, aha, dobře, tak to moc nepomáhá. Tak udělám tady tak jumpy. Hej, ty jeden debilní quickscoper, ty mě štvadne. On mě jenom štve. Rychle. A zdrhám. Rychle, už si musím... Dívejte se. Na. A jak teď mám najít jako svůj domek? Byl jsem odsouzen tady zůstat na věky věku mezi kuřetem, creeperem, květinkami a ovcí slajdující na ledě. Děkuji za zhlédnutí, tohle by pro tohle video bylo všechno. Jestli se vám líbilo, určitě ho nezapomeňte olajkovat a okomentovat a uvidím se s vámi u dalšího videa. Mějte se krásně, čau.